Dobrý den, moje jméno je Michal Vývek a já bych vás chtěl pozvat na autogramiádu, besedu a autorské čtení z románu Biomanžel do obchodního centra Letňany. A kde byla puška? Teď jsem tady v divadle Jary Cimrmana na Žižkově, ale 4. března v 18 hodin budu v obchodním centru Letňany a budu tam besedovat a po besedě vám podepíšu, co chcete. Knížky, CDčka. Hlavně přijďte, abych tam nebyl sám. Kráska v nesnázích. Zvu vás 33. do obchodního centra Letňany na Knih Fest, kde budu mít od 17 hodin autogramiádu a besedu. Nakonec není důležitý, za kterou ženskou chlap běhá, ale ke který se vrací. Já bych vás ráda pozvala 5. března ve 13 hodin do obchodního centra Letňany, kde já budu taky. A když budete chtít, tak buď jednu z těchto knížek, nebo podle toho, kterou vy si vyberete, podle vašeho výběru, podle vašeho vkusu, tak já bych vám ji dokonce i podepsala, tu knížku, když přijdete. Protože ono v dnešní době číst je vlastně to nejkrásnější a je to nejkrásnější, co můžeme předat našim dětem. Tak přijďte třeba i s dětma, protože tam bude spousta krásných, zajímavých věcí a potkáme se tam my všichni pohromadě. Přijďte. Obchodní centrum Letňany. Více než nákupy.